No, tak se snažíme vyjet tady ten kopec. No, tamhle prší taky. Tamhle se budu muset vyběhnout já asi. Zase brána. Takže jsme se sebrali, vyrazili jsme zase na výlet konečně po dlouhé době. Jo, jsme v Megalon Valley a uvidíte fantastický video, přátelé. Máme nový stoleček. Co? Máme z něho velkou radost. Dostali jsme ho od Spinifex. Dostanu, máme hezký stoleček. Tu bude na lampičku, na tak. Co Radu? Jo. Asi pravdu. A to mě ničí, že jsi měla pravdu. Mám pravdu vždycky. To je to nejlepší. Takže takhle, jo? No. Ale čas plynul a náhle se chlapeček dozvěděl, že jeho tatínek ve vězení zemřel. Bachaři mu přinesli krabičku. Dobré ráno, Radu. jo, dobré ráno. Vyspali jsme se, docela divočina. Čo? Dobrý, zima nebyla. Nebyla? No. Nebyla. A je to takový spartský, no. Prostě pršelo. A Trošku. trošku víc, ještě že máme to gazebo.
Ale víš, že tohle nemám takhle rád, že promiň, se to mě opíráš. Dobře, promiň. Promiň. No, takže jsme našli uprostřed lesa takovou perníkovou chaloupku. Jdeme se podívat dovnitř, jak to tam vypadá. Wow. No. Zajímavé. Co, Radu? Ale tady nějaký historický kastrol. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux, car rien n'est gratuit dans la vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habitué. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Je suis amer, je peux réussir, car rien n'est gratuit dans la vie. Je fais, on ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous régaler. La fête va enfin commencer. Sortez les bouteilles, fini les ennuis. Je dresse la table de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau destin. Je vis à me cacher et puis libre enfin le festin est sur mon chemin. Une vie à me cacher et puis libre enfin le festin est sur mon chemin. No, tak jedeme bomby docela. Co, Radu? No jasně, určitě. Kouř od pusy jde, ale na oheň jsme se připravili. No, tak jsme připraveni. Jsme se připravili a tam jsem pokácel asi 4 stromy. No, Takže uvidíme, no, jak dlouho vydržíme. ty. Zatím čau. Takže jdeme vařit vínečko. Co, Radu? Jdeme vařit vínečko. Už se nám to tady dělá. To jsem na to zvědavej. Zatím. Pálíš kořák. Já myslím, že to je víno už. Není ještě. Já to nejdřív. Tady máme unikum. Co, unikum? Jaký unikum? A co jdeš jako nejdřív med tam dát? Teďka jsem ho chtěla trošku udělat sladkou vodu.
Mhm. Tamhle unikum, já jsem nevěděla, co. Unikum. Ubarvíme na červeno tu špatli. No, jdeme na průzkum. Tady se jdeme podívat na vombata. Tady je takový skladiště. No, vypadá to zajímavě. Chtěli jsme se podívat na vombata a žádnýho jsme neviděli. Radu, co? Zení víš, že to je jako... Naše elektrocentrála běží, Radu, jo? A jsme osvícený, všechno běží. Dobré ráno. Dobré ránko. Takže druhá noc za náma. Radu, co? No. Obloha vymetená. Vzduch je těžký jak ta měď, ruce tvé znám naspaměť a teď naposled už přitisknou se k ní. Nač myslíš, vždyť vím, radši přimkni se blíž, slova jsou jen na obtíž. Vzduch je cítit po něčem, před čím sotva utečem, s tím jak ticho šlápek připojil se k nám. Nač myslíš, to znám, radši ode mě vem kytku s tichým úsměvem. Pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye bye štěstí, bye bye. Jsem tvůj apríl, nemáj. Buď si, co se má stát, lepší je se pousmát. Nevyčítám, já půjdu tam a ty tam. Tak čau štěstí, hej, hej. Nech pláč, raději se směj. O tvůj úsměv já bloud, totiž toužím zbohatnout. Vzduch už lehčí je než byl, to tvůj úsměv způsobil, i když každou chvíli musím stát a jít. Nač myslíš, nech být. Tak, jsme zbalení. No, Jo, byl to krásný výlet. Jo. Užili jsme si to, Megalon Valley. Dobrý. Teď další výlet plánujeme na australské hieroglyfy. Tak to jsem zvědavý. Tak zatím ahoj, čau. Čau. Jaká je voda? Horská! Wow.
Že bych si tam taky namočil nožky. Tak jsem to nevydržel. Tak jsem si dal taky nožičky do vody. Nádhera, moc krásně. Jsou to žiletky. Jsou to žiletky, strašný žiletky. To mi to kroutí nohy. Musím ven, kroutí mi to nohy. Radu, neskusíme zlato? Ale máma říkala, že v těchto potockách bývá zlato.